cryo sickness. We need to get her to med bay and fast. Jakmile jsem dostal přístup do uzavřené beta verze, tak se přiznávám, že jsem byl lehce skeptický. Nové MMO, které má být rádoby revoluční a přitom vytváří mix toho, co se v ostatních MMO nachází již dávno. A ještě k tomu okořeněno o měsíční poplatky, které se uplatnily na tak málo titulů, že by je spočítal i žák první třídy. Ostatně při první hodině hraní jsem byl skoro přesvědčen, že režimu pay to play dávám životní lhůtu podobnou svačině v batohu z posledního školního zvonění. První hodinu plníte tutoriál, který je naprosto otravný a používá ten hnusný styl. Řekni tamhle, dones tohle, zaptám to a přines a pak zase to řekni tamhle. A připadáte si jak pes, kterému nikdo neustále hází hračku. Samozřejmě stejné začátky nemůžu brát úplně v potaz, protože je to přece jenom beta a styl vyprávění příběhu je udělán skvěle. První hodiny jsem se nudil, protože tutoriál je opravdu ukolébavka. Bohužel se mu nevyhnete, avšak následně jsem došel k úkolu, kde jsem sbíral krystaly, abych změnil počasí na zmrzlé planetě. Nezobrazila se trapná cutscéna, ani se nezměnila trapně malá instance. Celá lokace se změnila do nové podoby, proběhl krátký loading a ejhle, naprosto jiná lokace s jinými hráči, což se v ostatních MMO moc často neděje a veškeré příběhové změny zasahují nenávratně celé lokace, což mimo jiné způsobuje, že díky rozdílným vzhledům prostředí se nesetkáváte s obrovskými masy hrdinů i při plně zaplněných serverech. Úkoly okořenuje systém eventů, který je podobný tomu v Guild Wars 2. Plníte si takhle úkoly a najednou vám v pravém rohu vyskočí, že máte určitý čas na zmasakrování monster, anebo nějaký úkol. Nefunguje to ovšem tak, jako již zmiňovaném Guild Wars, a když nesplníte event, tak se nespustí jiný, těžší, ale prostě se jen ukončí, což je škoda. Bojový systém je šikovně vymyšlen, ale pokud jste zvyklí na styl stůj a kouzly jako ve WoWku, tak si budete muset zvyknout, protože zde si rozdělíte kouzla do dolního sloupce, kde se vám políčka postupně odemykají a nemůžete si je vyměnit, dokud nevyjdete z boje samozřejmě. Tím pádem jsou boje akčnější a ještě okořeněny o časem omezený sprint, dvojskok a parakotoul. Pomocí těchto schopností a sadou šikovných prstů můžete porazit papírově lepšího protivníka. Ovšem je škoda, že zde není možnost po smrti ještě ležet na zemi a bojovat o svůj život. Skvěle vypadající bojový systém ovšem ne tak úplně funguje v PvP soubojích. Dej jsem zapl první Battleground a viděl jsem obrovskou skupinu hráčů, což díky různým animacím a efektům kouzlení vypadalo jako obrovský ohňostroj, který kvůli optimalizaci nešetří ani váš hardware. Systém rozdělení kouzel není špatný, kouzla si kupujete a do talentu si doplňujete malé body vylepšení, které si určíte podle vašeho stylu hraní. Přes všechny neduhy je ale Wildstar dobré MMO, které ale bude muset zatnout zuby, aby pay-to-play režim vydržel. Držíme palce, ať se jim to povede, protože na trhu je dobrých MMO jako šafránu a uděluji skvělých 77%.